Čauko, Avko, počúvate Karstín. Ideme pokračovať v hre Posel smrti. Máme pre tohto Eddieho získať slepeckú palicu. Za to nám požiča... Jak sa to len volá? No, tu promítačku. Dobre, ideme najprv do toho hotelu. Lebo tam má vlastne tú palicu. On ju prehral v pokre s tým recepčným. Tak sa ideme na ňo kúknuť. A dúfam, že nám dá tú palicu. No, jak si pomaličky vykračuje. A tu je náš plechov recepční. Oh, promiňte. Ano? Jaký má opišťaný hlas. Poker. Slyšel jsem, že se tady občas hraje poker. Mohl bych se ještě přidat? Poslyšte, pane, my jsme seriózní hotel. Žádné ilegální hry tady neprovozujeme. Ještě jednou bych se rád vrátil k tomu pokru. Zajímala by mě slepecká hůl, co tu Eddie prohrál. No dobře, občas si tady nějakou tu partičku zahrajeme, ale nic veřejného, zcela v soukromí a nikdy s vysokými vklady. Připadá vám, že slepecká hůl není pro slepce dost velký vklad? On to tak chtěl. Víte, myslím, že vás udám na policii. Myslím, že takhle to dál nejde. Přece nemůžete slepého připravit o jeho hůl. Klidně zavolejte policii, nemám co skrývat. Vyhrál jsem tu hůl poctivě, na to se můžete zeptat všech zúčastněných. Když to říkáte, jak to přesně bylo s tou poctivou výhrou v ilegální hazardní hře ve vašem renomovaném hotelu? Co byste řekl tomu, kdybych o tom povyprávěl Rouzi? Co by na to lidé řekli? Ukradnout slepci jeho hůl, zákeřný a zlý hoteliér. Ne, prosím, jen to ne. Je mi to líto. Vlastně jsem tu hůl vůbec nechtěl. Eddie už u sebe neměl žádné peníze a tak ji použil jako zálohu. Za kolik peněz jí vsadil? Ach, to vůbec nestojí za řeč. Co je dneska $100? Uvidíte ho ještě dnes? Pak by vám tu hůl mohl dát sebou. Pozdravujte ho ode mě, ať to prostě přijme jako dárek od starého, dobrého přítele. Ej, a máme dobře, paličku. Dobře, vezmu si ji sebou a Eddie mu to vyřídím. A pozdravujte taky svou maminku, až se probudí. Jo, no, jo. Nebuď moc včeravý. Dobře, ideme tak naspäť k starožitnostiam. Šup. A doufám, že nám to už požičia. Lebo dostane tou slepeckou palicou. Jen račte, račte! A, to si ty. Jak jste mě poznal? Myslel jsem, že jste slepý. Jsi cítit parfémem, jako kdyby právě vylezl z bordelu v Lille? Voní to jak teen spirit. Když myslíte. No a kam jdeš? Ještě jsem chtěl... Tak ven s tím, co je? A tady je vaše slepecká hůl. Díky, budeš asi chytřejší, než jak zníš. Dej ji ke dveřím. On ju mal schovat tu jen tak gače. Jestli budeš potřebovat pomoc, stačí říct. No, potřebujem. Diaprojektor. A co se týče toho projektoru? Není na prodej. Já ho ale nechci koupit. Jen bych ho na chvíli potřeboval. Myslíte, že byste mi ho mohl půjčit? Konec konců jsem vám pomohl s mincí a dokonce jsem vám sehnal slepeckou hůl. To je fakt. Nějaký se robí důležitý. Ten Eddie. A znova si tu velkou kraksnu v obchádovačku, jako keby nič. Půjč si ho. Ale vrátit. Ještě dneska. Jasně. Ještě dneska ho budete mít zpět. Samozřejmě nepoškozený. Dobře. Dáme ho do sběru.
Dobre, to by sme mali. Teraz pôjdeme na hambáč za Bibovou. Hodíme reč s ním. No a ty kam si sa vydal až na koniec miestnosti? Pani Bibová? Už letím. Už letí? No to vidíme tam, drhneš ešte stôl. Má ho v paži. Fullerov obchod? Už pro Fullera nepracuju. Dobře děláš. Nevím, o co mezi vámi a Fullerem běží, ale já s tím nic společného nemám. Mohu vám položit pár otázek? Když to nebude trvat dlouho. Znala jste tady nějakou Carrie? Prý spáchala sebevraždu. Jo, Carrie, to byla milá holka. Vždycky vstřícná a přátelská. Chtěla tu otevřít školku. Podobných zařízení tu po okolí moc není a rodiče tak musí svoje děti rozvážet všude možně. Taková hezká dívka. Měla celý život před sebou. Viděl jsem její fotku ve Fullerově výkladní skříně. Byla opravdu velmi krásná. Kdybych to jen tušila. Chudáček. Jak to myslíte? Ne, nic důležitého. Teď už je na to stejně pozdě. Že by něco tajila? Co mi můžete říct o Bitfordu? Vyrostla jsem tady. Chtěla jsem se ale odtud na dobro odstěhovat. Což vám pravděpodobně nevyšlo. V 17 jsem se seznámila se svým mužem a pak jsme si tu otevřeli tenhle podnik. Byla to nádherná doba. Aha, ano. Nemohla jsem vědět, že je tak... Že mi... Já musím ještě pracovat. Ještě něco? To je asi všetko. Dobre, vidíme stade. Oznámili jsme je, že tam nerobíme. A odchádzame. Bo však od dnes sme si zobrali tú obálku, kde bolo 1500 dolárov. Za niečo. Svetelný zobereme. Tuto žiarovku. No kam ideš? Ej, vandal. Vandalizmus. Ale buď ano. Aspoň nenápadný. Takže jsem konečně sehnal červené světlo. No, do toho bordelu. Tenhle světelný řetěz dneska večer svítit nebude. Ale je tady. A jde pryč, jako keby se nic nestalo. Dobře. Mali bychom vyvolat ty fotky. Takže se vrátíme domů. A jdeme do kúpeľne. Tam jich máme vlastně vyvolat. Mám u sebe všechno, co k vyvolání fotek potřebuju. Bude to chvíli trvat, takže jdeme na to. Ale je rychlý. Fotky jsou hotové. Docela se povedly, když uvážím, za jakých podmínek jsem je musel vyvolat. Všechno vybavení na vyvolání fotek leží ve vaně. Doufám, že už je nebudu potřebovat. Jen Eddieho diaprojektor si vezmu sebou. Kéž bych mohl udělat těch fotek víc, ale fotografický papír došel. Ale alespoň jednu si nechám. On se sám za sebou baví? Půjdu ještě jednou navštívit matku a pak se hodím do gala. Biči. A ty si myslíš, že mě ten chlap sleduje? Studentku z Anglie na cestách, proč by to dělal? To netuším. Neřekl jsem, že to vím jistě, jen říkám, že mi to tak připadá. Možná jde ve skutečnosti po mně. Nekryč po něj. Tak se nezlob, Darene. Nemyslela jsem to zlé. Co je s tebou? Nevím. Už je toho na mě trochu moc. Moje máma leží v nemocnici, ta záležitost z Anglií a do toho ještě ten chlápek. Z Anglií? No, s mámou. Dostává peníze z Anglie, z nějaké díry. Willow Creek se to tam jmenuje.
Neříká ti to něco? Ano, dokonce i vím, kde to přibližně je. Myslím, že tam matka pracovala jako kuchařka. A ona odtamtud pravidelně dostává peníze? To jim musela vyvařovat jako v Grand Hotelu. To si piš, ale už je to 20 let. Kdo jí může posílat víc než $1000 měsíčně? A za co? Tuhle krabičku jsem našel mezi jejími věcmi. Nikdy předtím jsem to neviděl. A tenhle erb se třemi lvy, to je anglický erb, ne? Ano, je. Co přesně s tím děláš? Myslela jsem, že se chceš podívat, co je uvnitř. Ty víš, jak se to otvírá? Takovéhle krabičky se v 19. století vyráběly po tisících. Je na nich speciální zámek, který má zabránit zvědavcům dostat se dovnitř. Což v tomhle případě moc nezabralo. Co tam je? Fotka. Máme fotku. Muž se ženou před kovanou branou, to je tvoje maminka? A ten muž tvůj otec? Je vzadu něco napsaného? Zámek Black Mirror, Willow Creek, Anglie, říjen 1969. Co se děje? Moje matka. Darene? Připadá ti snad, že vypadá jako v 5. měsíci těhotenství? Jaký spotiny. Fuj, tajbo. Darene, pomoz mi. Darene, pomoz mi. Pomoz mi, Darene. Pomoz mi, Darene. A máme za sebou prvou kapitolu, následuje druhá. Už jsme se někam dostali. No postav se, co se tam váláš? Má taký účet, že keď se zobudí, ani česel se nemusí. Darren Michaels? Jmenuji se Conley, jsem inspektorem místní policie. Jsem zatčen? Černo. Ne, to ne. Ale musíme si s vámi promluvit. Mohu dál? No, však už si sám vstoupil. Takže? Pracujete ve Fullerově fotostudiu, je to tak. Od včerejška už to není pravda. Už ne? Proč? Pracovní podmínky za moc nestály. Dal jsem výpověď. Dal jste výpověď? A nebo vás Fuller vyrazil? Hádali jste se? Stalo se Fullerovi něco? Prosím vás, řekněte, že ano. No, ano, stalo. Zatkli jste ho? A nebo ho někdo skopal do kuličky v nějaké uličce? Měl byste z toho radost? Do kuličky? Jen kdyby ho to fakt bolelo. Fuller je mrtev. Dnes v časných ranních hodinách ho někdo pobodal. Měl spoustu ran, přesný počet ještě neznáme. Nechcete mi k tomu něco říct? Že by to počítali? O tom já nic nevím. Vypadá to, že měl na starého Fullera někdo opravdu vztek. Jak moc jste byl na něj naštvaný vy, Darene? No, jsem tak naštvaný, že je mi úplně jedno, že je mrtvej. Ale nic společného s tím nemám. Naposledy jsem ho viděl včera odpoledne, po tom, co mě vyhodil. A už jste se do obchodu nevrátil? Ne. Našli jsme vaše otisky prstů. Jasně, vždyť jsem tam pracoval. Na trezoru. Aj. Patřilo to také k vaší práci? No samozřejmě. Co po mě jako chcete? Kde jste byl včera večer? Byl jsem v Bibově restauraci. S jednou známou. Ano, správně. S Angelinou Morganovou. Ještě se neznáte dlouho, že? To tady musí být člověk zasnoubený, aby mohl jít s holkou do baru? O ne, naopak. Kdybyste ji znala lépe, možná byste mi mohl vysvětlit, proč slečna Morganová pana Fullera zabila. Cože? Prakticky jsme ji přistihli při činu. Prakticky?
Stála potřísněná krví nad mrtvolou pana Fullera. Nenapadá mě jasnější důkaz viny. Snad jen, kdyby to někdo natočil na video. To je přece absurdní. Možná našla mrtvého Fullera a chtěla jen pomoct. To taky tvrdí, jak ale vysvětlí, co dělala uprostřed noci ve Fullerově obchodě. No co možná si tak zarába? Zeptejte se jí. To jsme také udělali. Říkala, že jí volal nějaký muž a domluvil si s ní v obchodě schůzku. To byl ten, co jí pronásleduje. Ano, tak zní i její verze. Náš velký neznámý. Proto jsem přišel za vámi. Slečna Morginová tvrdí, že jste jí o tom jejím pronásledovateli vyprávěl. Ovšemže, majitel hotelu ho taky viděl. U něho jsem už byl. Potvrdil, že se někdo na slečnu Morganovou vyptával. Ale není schopen nám poskytnout nějaký použitelný popis. Viděl jste toho muže o něco lépe? Ano, viděl. Měl blízko posazené oči a... Teď prosím ne, až na stanici. Tam můžeme nechat udělat podobiznu. A já už se těším. No, budeme muset počkat, co nám k celé věci řekne onen neznámý muž. Pokud to byl on, kdo volal, pak se k tomu jen stěží přizná. Pokud se ten telefonát uskutečnil. Přijďte prosím co nejdříve, potřebujeme ten popis. Dobré. Arrivederci. Takže vyjdeme von a jdeme na policiu. Já jsem nechcela... Nahjaj. Zpět. Východ, tak. Jakou vetrovku si nahodil? Ne, to není on. Vlasy měl trochu delší. Tak co teď? Tu policiu by už daleko ne, nemají. Tady toho bylo víc. Nemůžete mě k tomu na chvíli pustit? Otvorit dveře a už je tam. Jistě. Víte, jak se to ovládá? Tady máte různé tvary brady, obočí a tak dále. Že bych tam býval? Jo, to chápu. Díval jsem se, jak to děláte. Šipkami můžete prvky měnit. Až se vám to bude zdát dobré, klikněte na uložit. Jo, jo, to už nějak zvládnu. Dobře, až budete hotov, dejte vědět. No dobrá, čím dřív policie toho chlapa najde, tím rychleji můžu Angelině pomoct. No, pustí ho k tomu se zadu. Jak vlastně vypadal? Jaký plechoun, plechoun. A čo má jaké uši, jak netopír? Tak, oči. Dáme mu takéto s vytrhaným obočím, či nie? To nebude. Takéto temné. Kúkneme, aké sú tu nosy. Fúha, to vypadá, ako keby dostal niekoľko rán do nosa. Taký... Ten... Počkej, ešte... Tento tu necháme. A čo vlasy? No, vypadá k debilko. Ten tých vlasov že nemá tuto. A hen tam ani... Takúto hrivu. Áno. A takýto fúzik túto hore. No? Taký starý počítač. Tak nejak vypadal ten chlápek, co Angelinu sledoval. Áno. Toho neznám. Možná je to jen turista. Vždyť jste také říkal, že mluvil s cizím přízvukem. Ovšem. Co teď? Co se bude dít dál? Rozešleme jeho popis po městě a pozveme si toho pána k výslechu. No to víš, jak se ono zve na telefonu číslo. No, ta je teď ve vazbě. Angelino. No co tam stojíš? Darene, neudělala jsem to. Musíš mě odtud dostat pryč, chtějí to na mě hodit. Já vím, ale neboj, nějak už to zařídíme. Chtějí mě dnes odpoledne obžalovat. Musíš... Jak můžu, když nemají důkazy? Pojďte, slečno Morganová. Darene! Dostanu tě ven. Já na něco přijdu. Pojďte, Darene. Nechte mě být. Přijdu na to, o co tady jde. Je nevinná.
Proč by to asi tak dělala? Co má na ty větrouky flaky, že by to stihlo tak spotit všade? No vidíte. A jiný motiv měli. Fuller vydíral spoustu lidí. Opravdu? Třeba paní Bibovou z restaurace. Platila Fullerovi peníze. Hodně peněz. Odkud to víte? Záleží na tom. Měla motiv. A co uděláte s tím neznámým chlapem? Včera večer byl u Fullera. Na místě činu jsme žádné peníze nenašli. A co se týče toho cizince, je to svědek. Nic víc nevíme. A k tomu údajnému vydírání máte pro svoje tvrzení nějaké důkazy? Důkazy? Zeptejte se paní Bibové. A myslíte si, že nám to jen tak poví? Taky snad nějak donutíte vypovídat, ne? Na základě vaší domněnky? Ne, to nestačí. Potřebujeme důkazy. A nebo alespoň náznaky, že se jednalo o vydírání. Jinak nemůžeme nic dělat. Ty kokso, a nechla by Darren celý případ vyřešil, alebo čo? Tak se o důkazy postarám sám. Už všech takéto věci by mala robit policie. Ty může rovno celý případ vyřešit. Musím sehnat důkazy, že Fuller lidi vydíral. A jak do toho zapadá paní Bibová, co po ní chtěl? Vydíral jenom ji? Vsadil bych se, že ty tajné dveře v jeho sklepě skrývají nějaké tajemství. No, ale jak je otevřu? Že by měl Fuller klíček ještě stále u sebe? Musím vykopněme. A rozběhneme se a vykopněme dvere. Dobré, tuto skončím dílik. Myslím, že to zatím stačí. A uvidíme se na budoucí. Bye, bye. Když vám video páčilo, dajte like, odber, napište komentář, záleží od vás.